To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. Ale proč? Protože ráno... Dávej, slyším galského kohouta. Letíme nad Francií. Když já mám ještě noc. No tohle! Někdo si u nás ustlal a spí. Cože? Někdo si spí a já mám vstávat? Létající myši, čák, čák! Bobku, přestáň, netopíři jsou vzácní. Správně, synáčku. A co já? Já snad nejsem vzácnej a mnohem hezčí. No, ono, kamaráde, bej hezčí než netopír, zas není takový vítězství. Ale tihle netopíři nemají kde blány složit. Představ si, jsou to bezdomovci. Člověče, teď tohle je jeskyně jako palác. Ale kam zmizeli? Hele, hele, Bobe, duchové. A depak, to budou speleologové. A nezdají se ti nějaký divný, Bobe? Jak se to vezme? Oni dělají v jeskyních značky, aby jiný lidi v těch jeskyních nezabloudili. Víš, neuškodí, když si dáme pozor. Mužičku můj, podívej se, já si myslím, že my jsme objevili pravěké jeskyní malby. Budeme slavní, ženo, a v novinách bude tvoje fotka. Bobe, tohle přece nejsou žádné pravěké malby. No jo, nej. A kde jste se tu vzali vy? Nás sem zavedli netopíři a touha po vzdělání. No tak řekněte, prozraďte, proč by neandrtálci pítali pičůdu? Ženuško, s kým? S mamutem. A F1 určitě nejezdili. A kdo to teda namaloval? Žák 3. třídy Pierre Blanchet. Zapomněl tu corpus delicti. No to je moje aktovka. A určitě tu někde je. Chyťte ho, uličníka! Kreslit umí, to jo, jako malíř. No, a utíká jako zajíc. Haló, počkejte na nás! Jenom opatrně, aby neuklous. Nebo nespadnul ze žebříku. Opatrně! Ať se mi někam nezřítí. Au! Je! Hele, hele, hele! Kde se couráte, ušáci? Pomoc! Pomoc, Bobe! Neboj, padám za tebou! Mužičku! Prosím tě, nestalo se ti nic? Neuhodil jsi se? To není jeskyně, to je tobogán! A jsme dole. A máme ho, falešného malíře. Tak se přiznej. Jo, jo, ale až pak, něco sem padá. Lavina! Bobe, tamhle je další chodba. Musíme za netopíry. Pierre, poběž s námi. Ne, s námi. A pěkně za pány rodiči. Jouba. Bobe, další podvod. Jo, podvod. Depak, Bobku. Tohle je originál. Ženuško, teď jsme objevili pravé a věké malby. Sláva nás nemine. Naše. A tebe doma nemine velký výprask, chlapče. No ale se teď dostaneme domů. Vchod je zavalený. No, tak
jestli dovolíte. A je to. Ženuško. Ženo moje, ty jsi anděl, ty jsi. Děl jsi. Ale děti lichotníku. Díky, paní, jste šikona. Dál chýme po svých. Pěkně, přátelé. A ty, Pierre, vrať se pro svou aku. Co by ti řekli veš, tak upaluj. Já mu pro ní doběhnu. Léda má dobrý sedíčko, ta velká paní. S Bohem, dálíci! Já nemám rád loučení. To je vždycky tak dojemný. Až se mi z toho chce spát, tak dobrou noc, Bobku. Dobrou, Bobe. Člověče, já jsem tak dojatej.